Ve zmatku provázejícím hořký konec války mířilo největší letadlo na světě plné malých dětí do bezpečí. Zvýšit otáčky. Teď. Letíme. Museli jsme se dostat z dosahu raket. Jen pár minut po odletu se ozvala hlasitá exploze. Jeden krátký výbuch. Co to bylo? Letadlo se vymklo řízení. Klesali jsme stále rychleji a rychleji. A řítilo se k zemi. Připravit na nouzové přistání. Mami, k zemi! A pak nastalo ticho. Česká televize uvádí sérii kanadských dokumentárních rekonstrukcí Letecké katastrofy. Tento příběh je pravdivý. Rekonstrukce se opírá o úřední protokoly a líčení očitých svědků. Operace Babylift. Jižní Vietnam, duben 1975. Po více než 10 letech bojů stály Spojené státy před porážkou. Konec války se rychle blížil. Komunistické síly postupovaly k hlavnímu městu. Čtvrtého dubna byl na vojenské letecké základně v Saigonu, hlavním městě Jižního Vietnamu, na palubu C-5A Galaxy nakládán neobvyklý náklad. C-5A byl v té době největším letounem světa. C-5A je primárně transportní letoun. Má dost široký trup, aby mohl převážet tanky, a je dost dlouhý, aby dokázal přepravovat autobusy. Nad nákladním prostorem je několik řad sedadel. Nákladový prostor i prostor pro pasažéry byl ten den plně využit. Na palubě letounu byly desítky vietnamských dětí, které měly být přepraveny do bezpečí. Děti bylo nutné odvést dřív, než severovietnamci obsadí Saigon. Barb Adamsová pracovala pro americké velvyslanectví. Na palubě byla se svou dcerou Lindou. 4. dubna přišla máma domů a řekla mi, že mám hodinu na to, abych si zbalila kufr a že budeme doprovázet děti evakuované do Spojených států. Když jsme s matkou vystoupali po schodech do prostoru pro pasažéry, byly tu namontované normální sedačky a na všech byla připoutaná miminka. Seržant Ray Snedegger byl odpovědný za nákladový prostor. Ověř zajištění, máme dole lidi. Bylo obtížné zvládnout celou situaci. Bylo tam příliš mnoho lidí. Plno novinářů, lidí doprovázejících děti, vojáků, naprostý chaos. Jen o den dříve oznámil americký prezident Gerald Ford zahájení nouzové evakuace vietnamských dětí nazvané Operation Babylift. Nařídil jsem, že do Saigonu budou odeslány letouny C-5A a další letouny, speciálně vybavené pro ošetřování dětí za letu. Očekávám, že lety začnou během příštích 36 až 48 hodin. Arnold Isaac dokumentoval konec války pro Baltimore Sun. Vojenská letadla letala do Saigonu každý den. Vyložila vojenský materiál a zpět se vracela prázdná. Takže bylo nařízeno, že při zpátečních letech budou přepravovat děti. Nakládání a odlet letounu dokumentovalo množství kameramanů a novinářů. K
kapitán Bud Trainer byl pověřen provedením prvního letu operace Babylift. Volali mi z velitelství ve Spojených státech a ptali se mě, kolik lidí bys dokázal dostat ze Saigonu, kdyby to bylo nutné. Protože se všechno chystalo na poslední chvíli, dostávali se do časového skluzu. Letoun už měl 5 hodin zpoždění a kapitán Trainer chtěl být co nejdříve ve vzduchu. Přikázal zavřít vrata nákladového prostoru. Řekněte všem, že zavíráme vrata. Loadmaster, zavřít rampu. Pětačtyřicet nejmenších dětí bylo připoutáno v horním prostoru pro pasažéry. Matka a já jsme měli přidělené po 3 řadách sedadel s alespoň 4 miminky vedle sebe. To znamenalo starat se o 12-15 dětí, krmit je, přebalovat je, prostě všechno, co bylo potřeba. Ve spodním nákladovém prostoru bylo 102 starších dětí. Dole cestovalo ještě několik dospělých z americké ambasády, kteří na děti dávali pozor. Odlet z Vietnamu začínal opuštěním bezpečného perimetru americké základny. Zvýšit otáčky. 15. 20. Teď letíme. Zatáhnout porozek. Pamatuji si, že jsme museli stoupat pod velmi strmým úhlem. Neměli jsme sedačky, tak jsme museli při vzletu klečet na kolenou mezi sedačkami. Transportní letoun mířil na leteckou základnu Clark na Filipínách, vzdálenou 2,5 hodiny letu. Odtud měly být děti rozeslány k adopci v Severní Americe a v Austrálii. Museli jsme velmi rychle nabrat výšku, abychom se dostali z dosahu protiletadlových raket. Transportní letoun byl velmi snadný cíl. Byl velký a letěl pomalu. Možnost útoku byla vysoká. Jen o 5 dní dříve severovětnamská vojska obsadila 2. největší město jižního Vietnamu, Da Nang. Armáda jižního Vietnamu ustoupila k Saigonu. V hlavním městě byla situace velmi nepřehledná. Tisíce jihovětnamských civilistů se snažili uprchnout. Každý den padla nějaká provincie. Zvláště po pádu Da Nangu bylo obyvatelstvo Saigonu úplně paralyzováno hrůzou. Co si pamatuji, tak potom už nikdo neuvažoval o obraně své země. Tlak vzduchu v prostoru pro cestující? V pořádku. Děti ještě brečí, nebo je hluk unavil? Většina usnula. Tím lépe. Potom, krátce po vzletu,
Když letoun vystoupal do letové hladiny 7000 metrů, když došlo k rychlé dekompresi, zaplnila vnitřní prostory letounu mlha. Než zmizela, nic jsme neviděli. Ozvala se hlasitá exploze. Jeden krátký výbuch. Co to bylo? Odpověděla nevím. Cítila jsem, jak letoun klesá. Kolem začaly létat trosky. Jednalo se o klasickou dekompresi. Někde v trupu letounu se musel objevit otvor. Vzduch unikal z letounu velkou rychlostí. Ve výšce 7000 metrů bylo jen velmi málo kyslíku. Ohlédl jsem se na druhého pilota. Nasazoval si kyslíkovou masku. Řekl jsem si, že bude nejlepší, když si ji nasadím také. Kyslíkové masky vypadly automaticky, ale v takto přeplněném letadle jich nebylo dost pro všechny. Navíc ty, které byly k dispozici, byly na dětský obličej velké. Podívala jsem se z okénka a viděla jsem oceán. A zeptala se mámy, havarujeme, že jo? Poručík Marša Vercová volala pilotní kabinu. Z místa, kde stála, bylo normálně vidět dolů do nákladového prostoru. Pilotům, tady Vercová. Stojím na mříži v zadní části prostoru pro cestující. Pod sebou vidím Čínské moře. Cože? Vrata nákladového prostoru jsou pryč. Letoun kapitána Bada Trainera s více než 300 pasažéry na palubě ztratil přetlak kabiny. Mohutný letoun byl těžce poškozen. A do bezpečí na pevnou zem bylo daleko. První let operace Babylift z Vietnamu neměl štěstí. V následujících minutách se ukáže, zda někdo na palubě vůbec přežije. Hladina kyslíku prudce klesla. V nákladovém prostoru bylo pro cestující jen pár přenosných kyslíkových přístrojů. Mým prvním úkolem při dekompresi bylo dostat letoun co nejrychleji dolů, do 3000 metrů, kde by se dalo dýchat. Vracíme se k letišti. Obrátil jsem letoun o 180 stupňů a zamířil zpět do Saigonu. Ale než se tam dostal... Seržant Snedeker! Trainer potřeboval zjistit, jak vážná je situace. Letoun klesal v levé zatáčce. V té chvíli jsem cítil, že padáme. Vydal jsem se do kokpitu. Pane! Zjistěte, co se děje. Kapitán Trainer mi nařídil, abych šel do nákladového prostoru a zjistil, co se tam stalo. Během klesání jsme dosáhli maximální rychlosti. S tím se při takovém klesání do 3000 metrů počítá. Když jsme byli na maximální rychlosti, přitáhl jsem Berany k sobě, ale nic se nedělo. Klesali jsme stále rychleji. Letoun padal k zemi a trainer nemohl klesání zastavit. Na zádi letounu postupoval Ray Snedeker do centra větrné smršti. Když jsem slezl dolů, všiml jsem si, že v nákladovém prostoru je hrozný zmatek. Lidé byli vyděšeni. Přelézal jsem přes lidi. A pak jsem uviděl takovou obrovskou rozšklebenou díru v zadní části letounu. Záď byla osvětlená denním světlem. Potom však Snedeker uviděl další, mnohem závažnější problém. Vytékala hydraulická kapalina. Elektrické kabely se houpaly v proudu vzduchu dopředu a dozadu. Vypadalo to jako špagety. To bylo první, co mě napadlo.
Palubní inženýr si také všiml, že letoun rychle ztrácí tlak hydraulické kapaliny. Pilotům, ztratili jsme hydraulický okruh číslo 1. Přišli jsme i o dvojku. Hydraulické okruhy pomáhají pilotům ovládat rozměrné řídící plochy letounu. Směrovku a výškovku vzadu, křidélka a klapky na křídlech. Letoun měl 4 nezávislé hydraulické okruhy. 2 z nich byly nyní úplně prázdné. Když kapitán Trainer klesal do výšky 3000 metrů, jeho letoun nabral vyšší rychlost, než bylo přípustné, ale on nedokázal klesání vybrat. Stále jsem přitahoval sloupek řízení a doufal jsem, že se mi podaří snížit rychlost. Řízení je bez odezvy. Co u tebe? Taky nic. Byli jsme zmatení. Co se stalo? Po přitažení řízení by měl letoun začít stoupat a snížit rychlost. Pokud se nepodaří letoun včas zvednout, bude pokračovat střemhlav až do nárazu do země. Měl jsem strach. Stále jsme padali a nevybírali klesání. Ray Snedeker na zádi letadla hlásil do kokpitu, co vidí. Pilotům, nákladová rampa! Mluvte! Řekl jsem jim, že chybí část rampy. Přetlaková vrata byla pryč a byla přetržená hydraulická potrubí a kabely řízení. Problém byl mnohem horší, než jsme si mysleli. Ohlas stav nouze. Saigon, tady EAC 80218, jsme ve stavu nouze. Vracíme se na základnu. Na rozdíl od civilních letadel, tu nebyl žádný palubní rozhlas, kterým by nás informovali o tom, co se děje. Tak jsem se plně soustředila na děti. Zdálo se, že kapitánův vyčerpávající boj s řízením se nakonec vyplatí. Najednou se letoun sám vyrovnal. Řekli jsme si, chvála Bohu, jsme z toho venku. Stejně rychle, jak se letoun vyrovnal, začal znovu stoupat. Příď letadla zamířila k obloze. Okamžitě jsem uvolnil řízení. A co se stalo? Nic. Pořád jsme stoupali. Jestliže by se nepodařilo udržet rychlost, letoun by se dostal na hranici pádu a zřítil by se. Stoupali jsme výš a výš. Za chvíli jsme letěli přímo vzhůru. Aby donutil letoun klesat, naklonil ho na křídlo. Začali jsme velmi, velmi prudce klesat, ale nemohl jsem udělat nic, abych příď zvedl. Tak jsem zkusil přidat plyn. Když jsem to udělal, letoun vybral střemhlavý let a začal stoupat. Zastavil jsem ho ve 3000 metrech, srovnal do horizontu a doufal, že jsem začal letadlo trochu ovládat. Trainer nemohl ovládat podélný sklon letadla jako obvykle, tedy přitahováním a potlačováním řídící páky. Aby udržel letoun v horizontálním letu, musel přidávat a ubírat otáčky motorům. Došlo mi, že mým podélným řízením jsou jen páky ovládání přípusti motoru. Letoun klesl do 3000 metrů. Tam už vzduch obsahuje dostatek kyslíku. Výška 3000, můžete sundat masky. Vysunout podvozek, povinné úkony na přistání. Zamířil jsem přímo k Saigonu. Začal jsem klesat a pomalu zaujímat pozici na přiblížení jako obrovský kluzák. Nebojte se! Piloti to zvládnou! Za chvilku přistaneme! Snažil jsem se pasažérům udělat aspoň trochu pohodlí. Zároveň jsem věděl, že situace je velmi zlá, protože letoun neustále klesal. Kapitán se snažil vyrovnat letoun v ose dráhy.
klesl do výšky 1200 metrů, ale 11 kilometrů od letiště, když prováděl zatáčku, aby se dostal do osy dráhy, ho letoun překvapil znovu. Když jsem ve čtvrté zatáčce naklonil letoun, spadl nos pod horizont a já ji nemohl dokončit. Musel jsem vyrovnat náklon, abych zvýšil vztlak a dostal příď nad horizont. Kapitán musel ukončit zatáčku dřív, než se dostal do osy dráhy. Teď rychle ztrácel výšku a s tím i naději na záchranu. Když jsem byl v nákladovém prostoru, přišel ke mně loadmaster a řekl mi, že musíme vylézt nahoru, protože budeme přistávat nouzově. Ale když jsem vylezl nahoru, uvědomil jsem si, že až letoun dosedne na dráhu, musím být v nákladovém prostoru, abych mohl pomáhat s evakuací. Když jsem odcházel, loadmaster mě chytil za levý loket a strčil mě do sedačky. V okamžiku, kdy jsem dopadl na sedák, jsem uslyšel, jak trhneme o zem. Byl hrozný hluk a blížil se. Okamžitě připravit na nouzové přistání. Všichni na zem. Připravit na nouzové přistání. Mami, k zemi! Když jsme začali klesat, soustředili jsme se s matkou na to, čeho se chytíme při nárazu. Před námi bylo velké otevřené pole. Když jsme byli ve výšce asi 70 metrů, řekl jsem... Sedáme tamhle. Letoun se řítil k zemi rychlostí 500 km v hodině. Sáhl jsem dolů po bezpečnostních pásech a když cvakla přeska... Země jsme se dotkli relativně hladce, ale letoun odskočil a byli jsme znovu ve vzduchu. Druhý pilot mi řekl, bade, dokážeme to. Ale najednou jsem před námi uviděl širokou řeku. Přidal jsem plyn. Moje matka byla na jedné straně uličky, já na druhé. Řekla mi, pojď sem a sedni si vedle mě. Přestože jsme měli plný plyn, stále jsme klesali. Všechno bylo jako ve zpomaleném filmu. Letoun se rozlomil v místě, kde jsem seděl. Kolem mě létali vzduchem úlomky všeho možného. Řítili jsme se dál a dál. Vypadalo to, že to nikdy neskončí. Vzpomínám si, že když jsme se převrátili na záda, loučil jsem se v duchu s manželkou, protože jsem si myslel, že jsem mrtvý. A potom nastalo ticho. Když se letoun zastavil, hledala jsem matku, ale nikde jsem ji neviděla. Všechno vypadalo jak z jiného světa. Vůbec jsem nechápala, co se stalo. Jediné, co jsem si uvědomovala, bylo, že musíme ta miminka dostat pryč. Kapitán
kapitán Trainer a všichni v kabině přežili. Když jsem prolezl okénkem a rozhlédl se, bylo mi jasné, co se stalo. Letoun se rozpadl na konstrukční sestavy. Odlomily se ocasní plochy, utrhla se pilotní kabina. Od nákladového prostoru se oddělila kabina pro pasažéry a křídla. Nákladový prostor se úplně rozpadl. Za kabinou hořela křídla letadla, která obsahovala palivové nádrže. Kabina pro pasažéry zůstala téměř neporušená a chránila děti před žárem z hořících křídelních nádrží. Poručík Vercová a řada dalších lidí, kteří byli v kabině pro cestující, přežili. Začali jsme vynášet děti ven. Slyšela jsem přilétat nějaké vrtulníky. Matku jsem nehledala, byla jsem přesvědčena, že je v pořádku. Musela jsem se dostat do nemocnice a počkat na ni tam. Vzala jsem do náručí několik miminek a nesla je ven. Den, který pro děti začal příslibem velkých nadějí, skončil obrovskou katastrofou. Několik minut po havárii prvního letu operace Babylift dorazili záchranáři a začali hledat ty, co přežili. Téměř všichni v nákladovém prostoru zahynuli okamžitě potom, co letoun podruhé narazil do země. Zranění byli odváženi do nemocnic v Saigonu a v Thajsku. Já jsem nebyla zraněná, a tak jsem si sedla na židli a čekala na matku. Mezitím přinášeli další děti. Potom ke mně někdo přišel a řekl mi, že maminka zahynula. Vděčím jí za život, protože mi řekla, pojď sem a sedni si vedle mě. Posledním přáním Barb Adamsové bylo být na blízku své dceři. Museli jsme narazit právě v okamžiku, kdy jsem dosedla na zem. Matku to vymrštilo někam dopředu. To bylo naposledy, co jsem ji viděla. Nehodu vojenského transportního letounu přežilo 175 lidí. Více než 150 zahynulo. Polovina obětí byly děti. Byla to těžká rána. Dokonce i v porovnání se smutným a tragickým pádem Jižního Vietnamu. Koho by napadlo, že na konci této války ještě havaruje letoun amerického letectva plný vietnamských dětí. Okamžitě začalo vyšetřování. Kapitán Bud Trainer se ke kouřícímu vraku vrátil hned druhý den společně s leteckými inspektory. Měl tu ještě jednu povinnost. Musel jsem opustit členy posádky, takže jsem se pro ně druhý den vrátil. Pod vrakem trupu letounu zůstala uvězněna těla dvou členů posádky. Vzali jsme několik řetězů a navázali jsme je na sebe. Potom jsme rozhoupali vrak trupu a vyprostili mrtvá těla dvou mých mužů. Považoval jsem za svou povinnost to pro ně udělat. Byla to moje posádka. Měl jsem velmi naivní představy o tom, co bude následovat. Představoval jsem si, že přijdou muži ve stříbrných přilbách, kteří výstražnou páskou zabezpečí celou plochu havárie. Velmi rychle jsem se z toho probral, když jsem zjistil, že tu nejsou žádné stráže a navíc jsem potkal vietnamského vojáka, který se hrabal v mém kufru a měl už na sobě mou leteckou bundu.
Jenže on měl útočnou pušku a já ne. Já jsem Bud Trainer. Vysvětlil jsem mu, že na bundě je stejné jméno jako na mé kombinéze. Takže bunda je evidentně moje. Velmi neochotně mi ji vrátil. A tak jsme pokračovali se zbytkem obsahu mého kufru. Netýkalo se to jen Trainerovy bundy. Místní zlodějičci očesali celý letoun. Dave Scheiding byl statikem amerických leteckých sil. Když jsme dorazili do prostoru, byli jsme zděšeni. Byla tam spousta civilistů, kteří sbírali a odnášeli jednotlivé části letadla. To samozřejmě našemu vyšetřování příliš nepomáhalo. Dave byl členem týmu, který přicestoval do Saigonu, aby objasnil příčiny havárie letadla. Vyšetřování bylo z mnoha důvodů zvláštní. Například kvůli lidem, kteří se pohybovali mezi námi a odnášeli části letadla. Kromě toho byl v celé zemi totální chaos. Dalším členem vyšetřovacího týmu byl Frank Heskin. Severovietnamská armáda a Vietkong už byli všude kolem. Mohli jsme vycházet jen za denního světla. Bylo to nepříjemné, velmi nepříjemné. Chtěli jsme vyloučit možnost sabotáže nebo bomby na palubě. Proto jsme nechali z Filipin dovést psy. Psy schopné najít zbytky trhavin. Přivedli jsme je k zadní části letadla. Teorie o přímém útoku nebo sabotáži se přímo nabízela. Zpočátku si všichni mysleli, že šlo o nálož umístěnou v nákladovém prostoru nebo že letoun zasáhla řízená střela. Během spěšného nakládání se zavazadla pasažérů důkladně upevnila, ale nebyl čas je pečlivě zkontrolovat. To nahrávalo spekulacím, že na palubu mohla být propašována nálož. Psi žádné zbytky výbušnin nevyčenichali a vyšetřovatelé na zbytcích letounu nenašli žádné stopy po explozi. Bylo zřejmé, že nešlo o útok. Co tedy způsobilo utržení vrat nákladového prostoru? Ta vrata jsme museli za každou cenu najít, abychom se ujistili, že nešlo o technickou závadu, kvůli které by pak mohly havarovat další C5-ky. Letouny C5A byly životně důležité pro evakuaci Američanů z Vietnamu. Bylo to mimořádně důležité. V té době jsme provozovali asi 100 C5-ek. Všechny jsme uzemnili do doby, než se za prvé zjistí, co bylo příčinou nehody, a za druhé, než se udělají taková opatření, aby se to nemohlo opakovat. Hej, chlapi! Když vyšetřovatelé ohledávali vrak, snažili se zjistit, proč měla osádka takové problémy s řízením letadla. Podívejte se, jak je to utržené. Hadice, ze kterých viděl Ray Snedeker vytékat hydraulickou kapalinu, patřily k ovládacímu systému výškovky. Protože výškovka ovládá podélný sklon letadla, nemohl kapitán ovládat stoupání a klesání. Nákladová rampa! Ohlas stav nouze! Saigon, jsme ve stavu nouze, vracíme se na základnu. Bez možnosti hýbat s výškovkou, která ovládá stoupání nebo klesání, přecházel letoun střídavě do stoupání a klesání. Na začátku šla příď letounu dolů, když letoun nabral rychlost, začal stoupat. Chování letounu odpovídalo obecným aerodynamickým charakteristikám. Když vzroste vztlak, příď se zvedne. Pokud proti tomuto pohybu nepůsobí síla vyvozovaná výškovkou, letoun stoupá, dokud se nedostane na hranici pádové rychlosti. Potom přejde do pádu. To vysvětluje podivné chování C5-ky. Nastavením tahu motorů dokázal kapitán udržovat letoun na hranici mezi stoupáním a pádem.
Vyšetřovatelé předpokládali, že se hadice přetrhly v okamžiku, kdy se utrhla vrata nákladového prostoru. Ale nevěděli, proč se utrhla. Dospěli jsme k závěru, že vrata nákladového prostoru prostě najít musíme. Ale vrata byla někde na dně Jihočínského moře. Největším problémem bylo odhadnout, kam vrata dopadla. Nikdo před námi se balistikou dvou křídel utržených vrat nákladového prostoru, padajících z výšky 7000 metrů, nezabýval. Z rychlosti a výšky letu v okamžiku dekomprese se vypočítalo, že letoun byl asi 46 kilometrů od pobřeží Vietnamu. V okamžiku, kdy se vrata utrhla, se letoun pohyboval rychlostí 660 km za hodinu, takže jsme byli schopni přibližně odhadnout, v jaké oblasti by mělo námořnictvo pátrat. Lodě americké 7. flotily křižovaly vodami Jihočínského moře a hledali vrata nákladového prostoru. Několik dní se jim nedařilo najít vůbec nic. Důkazy zůstávaly skryté na mořském dně. Většinu částí vraku rozkradli místní obyvatelé. Rozhodující vodítko, které by pomohlo případ rozmotat, mohlo být mezi odcizenými částmi. Aby se podařilo získat alespoň některé části, bylo rozhodnuto, že se vykoupí zpět. Nechali jsme roznést letáky po Saigonu a přilehlém okolí. Potřebovali jsme dostat zpět každý kousek pocházející z vraku letadla a byli jsme ochotni za to zaplatit. Jedenáct dnů po havárii byly doručeny místním úřadům letáky, které se pak objevily po celém městě. Vyšetřovatelům se tak vrátila například kamera, kterou používal štáb filmařů na palubě letounu. Doufali, že na záznamu uvidí, co přesně se stalo. Ale v kameře už nebyl film. Ovšem další kus vraku byl tím, co hledali. Chtěli jsme dostat zpět hlavně černé skřínky. Ty jsme opravdu nutně potřebovali. Všechny C5A byly vybaveny počítačovým systémem, který snímal klíčové letové parametry. Na magnetickou pásku zaznamenával nastavení a otáčky motorů, rychlost, výšku a další parametry. Systém se jmenoval MADR. Systém pro záznam a analýzu zjištěných poruch. Jeho záznamník se na místě havárie nenašel. Po vypsání odměn jeden muž MADR vrátil, ale vyhodnocení záznamu přineslo zklamání. Nedokázali jsme zjistit, proč se rampa a vrata nákladového prostoru utrhly. Nicméně jsme se dozvěděli přesný průběh událostí a řadu údajů, včetně výšky a rychlosti a chování letadla minutu po minutě. Situace ve Vietnamu se zhoršovala. Dva dny potom, co se vyšetřovatelům podařilo získat záznamník MADR, rezignoval jihovietnamský prezident. 23. dubna se 100 000 severovietnamských vojáků přiblížilo k Saigonu. Smyčka kolem města se zatáhla ještě těsněji. Když jsme byli venku na rýžových polích, viděli jsme v dálce hořící vesnice. Byli pod palbou. Slyšeli jsme, jak se exploze minometné palby stále víc přibližují. Potom přineslo pátrání v moři konečně úspěch. 26. dubna byla z moře vylovena nakládací rampa a část přetlakových vrat. Pokud by vyšetřovatelé ani nyní nenašli odpovědi na své otázky, příčina neštěstí by patrně zůstala neobjasněná.
Když vyšetřovatelé prozkoumali rampu, došli k závažnému objevu. Tři třmeny na rampě byly v perfektním stavu, nebyly poškozené. To naznačovalo, že minimálně tři zámky rampy se odjistily. C5A měla 14 zámků, které držely zadní rampu uzavřenou. 7 na každé straně. Rampa, vylovená z moře, vyšetřovatelům prozradila, že tři zámky se za letu odjistily nebo nebyly vůbec zajištěné. Ten let byl časovanou bombou. Když zavřeli rampu, všechny zámky navenek vypadaly jako zajištěné. Po vzletu se roznětka aktivovala a když letoun začal stoupat, zapálila se. Když začal letoun nad Saigonem stoupat, tlak okolního vzduchu začal klesat. Přetlak uvnitř trupu začal na nakládací rampu tlačit větší silou. Když letoun vystoupal nad hladinu 7000 metrů a tři zámky nebyly zajištěné, byl tlak na zbylé příliš velký. Třemi nefunkčními zámky v řadě byly zbylé čtyři přetížené a utrhly se. To způsobilo katastrofální poškození celé zádi. Ale vyšetřovatelé stále nevěděli, proč zámky selhaly. Dřív, než stihli najít odpověď, situace ve Vietnamu se ještě zhoršila. Saigon byl v obležení. 27. dubna vyšetřovatelé sebrali všechny důkazy, které mohli odvést, a odjeli. Když jsme opouštěli Saigon, byli jsme poslední C-141, která vzlétla ze základny Thompson. Později už bylo možné odletět jen vrtulníkem. Vyšetřovatelé doufali, že mají všechny potřebné důkazy nutné k vyšetření příčin havárie. Ve Vietnamu už žádné další hledat nemohli. Duben 1975. Ze střechy amerického velvyslanectví ve Vietnamu odletěli poslední Američané do bezpečí. Ve Spojených státech zatím vyšetřovatelé pokračovali v práci. Protože letouny C5A sloužily po celém světě, potřebovali zjistit, proč tři zámky nakládací rampy selhaly. Když jsme se vrátili zpět do Texasu, mohli jsme zrekonstruovat celou sekvenci selhání. Vyšetřovatelé odhalili na nákladních vratech jednu závažnou skutečnost. Na letounech C5A docházelo občas ke kanibalizaci, výměnám dílů mezi jednotlivými stroji. Zámky vrat nákladového prostoru C5A byly připojeny ke spojovacím tyčím. Tyče bylo možné prodlužovat nebo zkracovat tak, aby došlo ke spolehlivému zajištění zámků. Na havarovaném letounu byly vyměněny právě spojovací tyče. V té době byl trvalý nedostatek transportních letounů. Protože letectvo nemělo dostatek náhradních dílů, zavedl do praxe kanibalizování náhradních dílů z letadel dočasně vyřazených z provozu. Bylo to povolené a mělo to smysl, ale bylo nutné dodržovat montážní postupy a dbát na bezpečnost. Na letounu určeném pro operaci Babylift byly vyměněny spojovací tyče zámků. Ale z nějakého důvodu selhali. Aby zjistili, co se vlastně stalo, vyšetřovatelé znovu sestavili celý mechanismus zámků, které držely vrata. V podstatě jsme postavili funkční model nákladových vrat. Museli jsme to udělat, protože některé díly jsme zpět nedostali nebo skončili na dně moře. Problém zřejmě nebyl v základní konstrukci letadla. Vyšetřovatelé předpokládali, že chybu udělali technici, kteří předtím, než letoun opustil Kalifornii, vyměňovali spojovací tyče a nedodrželi předepsané postupy. Když se tady bavíme o zámcích, tak rozdíl mezi zajištěním a odjištěním se měří řádově v milimetrech. Výměna tyčí tedy byla provedena předtím, než letoun opustil Spojené státy. Jak jste je vyměňovali?
Pak bylo nutné všechny zámky vyzkoušet a ověřit, zda se zajišťují. To technici neudělali. Bez toho si však nikdo nemusel všimnout, že nefungují správně. Nehoda začala již na základně Treffs v Kalifornii, kde byly vyměněny 3 spojovací tyče, které byly předtím vymontovány z jiného opraveného letounu. Použité tyče nebyly namontované správně. Uzavřít vrata nákladového prostoru. Otevírání a zavírání vrat v Saigonu bylo varováním, že něco není úplně v pořádku. Měli jsme problém se zajištěním zámku. Proto jsme museli vrata asi 3x nebo 4x otevřít a zavřít. Jenže v horkém podnebí se to zdálo být normální. Neměli jsme žádné podezření. Ale 12 minut po vzletu, když letoun stoupal, 3 nedostatečně zajištěné zámky pod rostoucím přetlakem povolily. Ostatní byly přetížené nad mez pevnosti. Vrata nákladového prostoru se vytrhla z trupu. Když vymontovali tyče, použili je na jiném letadle a potom tam namontovali jiné, tak se zámky nezajistily. Vyšetřovatelé v závěrečné zprávě přišli s doporučením, které zvýšilo bezpečnost letounů C-5A. Letectvo navrhlo speciální čepy, které se zasunovaly do každého zámku. Ty se nedaly zasunout, pokud zámek nebyl správně zajištěn. Navrhli jsme jednoduchý čep, který šel zasunout na místo, jen když byly součástky ve správné poloze. Když čep zasunout nešel, znamenalo to, že zámky nejsou správně zajištěné. Ray Snedeker odešel od letectva v hodnosti štábního rotmistra. Tahle mise byla z mnoha důvodů těžká, ale na druhou stranu prokázala odvahu a letové mistrovství pilotů. Dokázali jsme zachránit hodně lidí. Bud Trainer odešel od letectva po 28 letech v hodnosti plukovníka. Myslím, že každý si v duchu znovu prošel všechny události, jestli udělal vše, co bylo v jeho silách. Jsem rád, že jsem nenašel nic, o čem bych řekl, měl jsem to udělat jinak. Piloti odvedli perfektní práci. Je pozoruhodné, že havárii vůbec někdo přežil. Ti, co přežili, měli obrovské štěstí, že letoun řídila právě tato posádka. Kdybych byl pilot a věděl, že funguje jen jedno křídelko a 4 motory, asi by byli všichni mrtví. Vyšetřovatelé normálně vyznamenání nenavrhují. Tím se nezabývají. Ale v tomto případě jsme dali velení letectva návrh na udělení vysokých vyznamenání. Všichni členové posádky, kteří přežili, včetně kapitána Trainera a seržanta Snedegra, obdrželi letecká vyznamenání za odvahu a mimořádné nasazení. Ina patřila k těm dětem, které přežili. Ina? Dnes se jmenuje Kelly Jackson Brownleeová. 4. duben 1975. To byl jeden z rozhodujících okamžiků v mém životě. Část sebe jsem nechala tam ve Vietnamu. Když byla operace Baby Lift obnovena, byla Kelly spolu s dalšími stovkami dětí přepravena do Spojených států. Adoptovala ji rodina poblíž Seattlu ve státě Washington. V dubnu 2000 uplynulo od té doby 25 let. To svedlo dohromady všechny adoptované děti z Vietnamu. Potkala jsem tam jednoho příjemného mladíka a nakonec jsme se vzali. Chris Brownlee a jeho žena Kelly byli z Vietnamu evakuováni na palubě amerického letounu 5. dubna 1975, jeden den po osudné havárii.
Do konce dubna 1975 bylo při operaci Babylift z Vietnamu evakuováno více než 3000 dětí. V českém znění Valerie Zavadská, Oldřich Vlach, Petr Pelcer, Jiří Plachý a další spolupracovali Václav Kvasnička, Radek Panchartek, Jiří Majksner, Zuzana Trimlová, Vladimír Tišnovský, Jitka Vacková, Česká televize 2009.